Uhňácejte si ty kuličky pevné, jakmile budete připraveni, tak my budeme připraveni počítat vámi prohozené, tedy ty hody. Vy ostatní můžete podporovat, můžete koukat, jak to dělají dobře nebo špatně, nepotěší nic jiného než cizí neštěstí, že jo, tady už nám lítají noviny, takže uhňácejte ty kuličky a my vám je potom všechny sebereme, nebojte těmi, kterýma to půjde, tak to jako zničíme, nebudou to moci použít ti další, každý je zodpovědný sám za sebe. Tak co, jste někdo už připraveni? Možem? Tož tak házejte, myslivci. Jak jste připraveni, tak Lukáš Kolibá vedle. Ono to je ten vítr jako, jo? Byl tam? Já musím mít tutaj, takže jeden, takže čárkujem Maruško, myslivci mají jeden. Takže zatím jeden bodík. My jsme se dívali, kdo tam má žulíka, že? A tam jsou střelci, tuším, na tuto disciplínu. Ale no tak, hasičů. Tak pojďte, pane Bovět. A já bych poprosila možná i tady k rybářům rozhodčího, aby počítal, protože jsou taky připraveni a nedá se to zvládnout najednou. Hej, tak ale, tak jako šup, tak srovnáme, já si tu tak stoupnu, tak spokojení, no, skoro. Takže nic, takže pan Burger nepřipisuje žádný bodík. Tak, pan Chvostek. Všichni chtějí, ano, všichni chtějí. Tak, Peťa počítá. Tak, tadyhle nic. Ano, aspoň do toho terče, ano. Jak jsi říkal těm, co se tam netrefili, nefil. Jo, jo. Tak. A poslední? Malé díry. Hele, ale proletělo to, takže jako je to prohoditelné, jo? A nic. Ono i ten vítr dělá jako paseku, ale je vidět, že tady ty bodíky už nějaké jsou. A ještě poslední, Karin. Možná i vyhrajete, no tak jistě. Juj! Marek se opřel a už je to důle. Tak. Ale body tady máme, jo? Kousek. Výborně. Davča. Dobrý bodík. Takže zatím jedna ku jedné. A Karčo, ty jsi poslední tady na tom týmu. Takže zatím bez bodíku. Tak, bez dalšího bodíku, ale máme jeden a jeden zatím, ale my rybáři ještě pokračují. Ale je to tak... Ejejejej. No, ano, jo, ano, tak další. Házeli všichni, hoši, házeli jste všichni výborně. Tak, uklidíme a povoláme hasiče a školku. Kolik očí chceme? Tak za prvé uhňácejte kuličky. Hla, slep si to, jak chceš. Takže jak jsem říkala, je to hlavně o šikovnosti, ale ten vítr dělá paseku, no. To bohužel. Tak, Standa hází. Maruško, si připravená, hasiči hážou. Ale ano, je to i o síle úderu, ano. Tak, nula zatím. Tři. To je tolik, jo, to je tolik. Tolik. Jo, tady už někdo vidí dvojmo, no jo. Jo! Hasiči. To jsou ale mega kola. Dobrý, tak jsme v polovině tady u hasičů. Dobrý, házej, hunem. Včil. Teď to máš z povětru, hele. Takže zatím nic. Ano, děvčata. Ne, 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 ne,
Jeden? Takže jedna ku jedné zatím. Tak a poslední tady. Bezva. To byl ale krásný průvoz. Tak teď to ještě zopakuj dvakrát a... No, první vlaštovka Jaro nedělá, víš jak to je. Záleží na materiálu. Tak Zuzo, pojď. Tak se to rozpadlo, no, špatně uplácala kouli. Takže dva průvozy hasiči a jeden průvoz školka. Nebo ještě není nic ztraceno. Musíš, Evi, musíš. Já. To bylo moc nad terče, Evi, jo? Zkus to níž. Dobrý, to už bylo do terče. Tak to bylo nad, pod a někam mimo. My už to i recyklujeme. A noviny jsou tady, takže... Hasiči říkali, ale letáky nebrat, tak já nevím proč. Ano, je lepší udělat tři, než abyste tady běhali sem tam. Takže uhňácejte. A jakmile jste připraveni, tak můžete. No. Celkem třikrát. Tak, a Valinka třetí. Tak, mačkejte, vyhánějte vzduch, stlačujte. Jiří, to mi nemůžete dělat, nemůžete mi takhle jako tady takové propovídky. No, jakože ten papír, ano. Jako na tělesnou schránku jsem nemyslela. No, ale bylo to do terče, no. Jsou tu aj větší koule. Tak, Jiří. A nic. Já se netrhnu, to neříkejte. Skoro, dívejte, hele. No. Tak. Juj, ale pozor na naše rozhodčí. S tím jsme vůbec nepočítali. Tam do toho kozlíka. Zkuste to. Tak. Ale bylo to alespoň do terče. Tak, druhý pan Pavlík, pojďte. Nic? Pan starosta taky nic? Pepa, ano, do oka. To bylo do jazyku. Skoro, velice těsně. Tak a důchodci taky nic zatím. Juj, až se to rozbaluje. Tak. Ještě jednou, pane Pavlík, ještě jednou. Ono to není jednoduché ani pěnovým míčkem. Pokud nás proklínáte, proč nemáte míčky, ono to není o nic jednodušší. Tak, skoro. Tak, pokoušejí kuželkáři své štěstí. To byla ale pěkný hod. Pěkná trefa. A zkuste prohodit. Viděli jsme, že to lze. Škoda. Ale bylo to alespoň teda opravdu ten terč. Lehké kuličky. Tak polovina týmu už se vystřílela. No to jsou teda ale koule. Jako v kuželně. No, Reni, to bylo moc hezké. Výborně! Ale dívejte se, jakou velkou koulí to prostě dokázala. Hele, to je přesně na ten otvor, jo? Taková velikánská koule a vyplatilo se. Výborně, takže kuželkáři jeden bod. A taky zatím tady jeden u střelců. A zkuste do středu. No, kousíček, bylo to do sukinky. Tak, Mirka. No, ale to byla
tečka. Ale ta rozvaha tam je. Výška taky. Výška by byla úplně super. Nevadí. Souza vám ještě další tři. Tak, Matejáši. No. Nevadí. Hele, tačka, prohodil, musíš taky. Ale už máš jenom poslední pokus. No, jej, jej, jej. To jsou takové ty situace, jako opravdu ve fotbale, kdy jsou tam ty tyče různé. A můžeš, Klárko? No. Ty máš takové maloučka, ale dobře nahňácané. Tak, Áďo. Mamka to taky měla těsně. Je fajn, že se tady mnohdy i jako rodinné týmy, kdy jsou různí zástupci v různých spolcích. Tak a budeme pomaličku končit tuhle tu soutěž. Jarek, taky nic. A byli jste všichni? Byli jste všichni. Takže fotbalisté nic a pejskaři tuším taky bez bodu. Takže opravdu to bylo velice, velice těžké. A my pomaličku nachystáme další soutěž, kde budete chodit po pěticích. Rybáři 2, sníženky 0, střelci 1 a školka 1.